Myslím si, že je důležité, aby diváci věděli, že ten náš Šarlatán nemá nic společného s tím filmem Šarlatán s Ivanem Trojanem, i když ten byl taky krásný. Takže tohleto je příběh vlastně barokního hranhojiče a operatéra, který byl velice slavný a velice populární na přelomu 17. a 18. století. Hudba Pavla Haase je jaksi profesionálně dokonale zinstrumentovaná. Je to samozřejmě zase velké překvapení. Takže když přišel orchestr a začali jsme zkoušet s orchestrem, tak jsme všichni se načechrali takzvaně a rozzářili, protože je to opravdu, je to krásné. Je to krásné a těšíme se. Kdybych to měl, řekl bych, shrnout, tak ten náš příběh je vlastně příběhem o lásce. O lásce velice silné, vášnivé, dokonce bych řekl až sebezničující. O takové lásce je naše inscenace.